To mi povolen, kdyby to bylo amurát, a zase vyjede, tak on nechtěje. Ale jede ti doleva. Točíš to ale? Jo. Volejte nohu. Protože si chytil nohu. Nechci vidět, co to nás bude, vole. Proč žádáte? Tak rovně, však mi to tu bude mezi náma, to je to dá. Musíme všichni přehodit toto. To je celé Štefan. Co bude? Tati smraďo? Ty jo, vole, dívej se na ten herb. Tupinač. Jo, Tupinač. Já bych ten prut měl na 3x polamaný. Ty. Nemám běž tam na to. No, tam je hloubka, tam upadá. Blázen, vole, že ten hluboký. Pojď. Ale ještě metr. Zkus ho dát, tati. A tu je sváku, to ti nepomůže. A on to se rád může do těch rostlin. A já? Můžeš. Ježděte kusek. Boha, že by už nebyl jako vyřízený, Asi ne, no. tak já už jsem vyřízený. Viděl jsi to? Tu lopatu, Tak to máme malinký podběrak, jo. pojď s ním, ještě ne. Já vím, ale pojď s ním. Zkuste pojď. Dej ten podběrak, kde došáhneš, jako dál, a jak on se tak jak to tam navede. Ale teď ne, ještě ne, nechoď, nedávej ho tam, to zapal tam. Až bude prostě na tom, víš, na té hladině. No počkej. Zkus. Štefan, na co čekáš? Štefan, zvedni ten podběrak! Zvedni ten podběrak! Mám piču! Nejde tu. Ona musí být na světě. Co bychom s tím dělali a udělat to radost dalšímu rybařovi. A Třeba taťkovi za rok. No? ještě si s ním to, jo? Toč to. Točím. Hoži, tak zamávte profesorovi. Profesor jde zpátky. A potopíš se s ním? Ale kde si bude právě? Dej. Ale onem bohužel pouští. To dej? Tak dáš mu pušu? Ano. Onem, ne? Tak běž. Pošli mámu. Ne, že pošleš mámu, ty. Stačí ho.